na důchodci, když platěj polovinu, takže jada tam, jady jada. Divadlo v Dlouhé uvádí premiéru hry o líné babičce. Autorkou předlohy je Alena Kastnerová. Babička v jejím pojetí v podání herečky Jarmily Vlčkové není klasickou babičkou, jak ji známe každý z dětství. Celý život jsem pracovala. Pořád jsem se za něčím honila. O všechny jsem se starala. Tak nechápu, proč bych si teď v důchodu nemohla kapánek odpočinout. Režiséři nám tuto zábavnou inscenaci přiblíží. Autorem knížky, podle které je udělaná dramatizace, naše inscenace o líné babičce, stejnojmenné knížky je paní Alena Kastnerová, která přijde na premiéru, tak se na ní těšíme. Těšíme, ano. A právě knížka nás tak zaujala svým tématem stárnoucího člověka, který neobětuje život péči o děti a pomoci a tak dále, ale věnuje se sobě, protože pro druhý už hodně dál. Já mám jedno velké tajemství. To tajemství leželo celá léta na dně mé skříně. Nikdo o něm nevěděl, ale já vám ho teď ukážu. Víte, co je to škapulíř? Je malý plátěný pytlík, do kterého se ukládají různá tajemství. Ne, chlapečku, maily se do škapulíře neukládají. Já jsem svůj škapulíř zdědila po prababičce, ale já si do něj ukládám svoje sny. Sny, které jsem měla už jako malá holčička, pak jako slečna, mladá paní, maminka a teď jako babička. Tak tohle to jako, řekněme si to přímo, poselství, to nás nadchlo, takže mimo to, že to je zábavná věc pro děti, tak je tady poselství nejen pro ně, ale pro dospělé i pro stárnoucí. Takže to je pro všechny generace, vidíte? No, tam je důležitý, že samozřejmě ta babička a všecko, co ona prožívá, to je taková hyperbola umělecká. A ono je to obecně o lidech, kteří nemají svůj život vzdát, kteří mají svůj život prožívat naplno každou chvíli, dokud to jde. A teď přišel čas, abych si konečně svoje přání začala plnit. Já nejsem líná. Já si jenom přeju splnit si svoje sny. A to si myslíme, že těm dětem je nutný říct, protože oni mají pocit, že ty starý lidi, že ty už vlastně nežijou. Prosím tě, vyndejte mi ze škapulíře první přání. Co říkáte? Co? Sama si ho mám vyndat? Tak jo. Řídit nejrychlejší auto světa! Ray Charles, to bude jízda. Oči z kůru, mý oči ven z kůru, lesou, lesou, lesou ven. Oči z kůru, když umřeme, nebudem. Hlavní protagonistka v roli babičky prozradí, proč roli přijala. Ze začátku jsem panu režisérovi roli odmítla, protože jsem si nedokázala představit spojit dohromady dojíždění z Hradce Králové, kde bydlím a pracuji s prací v Praze, ale pak mě moje rodina přesvědčila o tom, že v 60 letech se zas takové nabídky často nedávají, že jsem všechno přehodnotila a řekla jsem si, že je to hozená rukavice a že i v 60 se vlastně dá třeba ještě něco dokázat, tak jsem tuhle tu roli vzala, zvlášť když jsem věděla, že to bude režírovat pan Jan Borna, se kterým jsem pracovala kdysi dávno v Hradci Králové v divadle Drak. Takže proto jsem vzala roli. V bytě má být tak uklizeno, abychom byli zdraví a takový nepořádek, abychom byli šťastní. Vynec bytě, šťastné dítě.
A je to podle mě takový trošku jako návod na to, aby babičky byly babičky, aby milovali svá vnoučata samozřejmě, ale aby si taky našli nějaký ten čas sami pro sebe, protože to je hrozně důležitý. Život je krátký a hezkých chvil je málo, takže si je musí každý den člověk jako užívat. A tahle ta babička, pravda, ta je taková trošku jako malinko střelená, ale mám kamarádky, babičky, které třeba nedávno letěly balónem, které prostě jezdí běžně 200-300 kilometrů denně v autě, nejezdí pravda 500 kilometrovou rychlostí. Mám kamarádky, které šplhají po horách, mám kamarádky, které jezdí dlouhé kilometry na kole a jsou to prostě ženy zralého věku. Takže je to jenom o nějakém prostě postoji k životu, jestli ho máte rád nebo nemáte. A tahle ta babička si myslím, že má ráda jak svůj život, svůj osobní život, takže má ráda i svoje vnoučata, ale trošku jim malinko musela dát přes prsty, aby si teda prosadila svá přání. Dlouho museli dobírat koncensu, protože to je hudba, která tam je náhodně, to je hudba, kterou poslouchá ta babička, hudba, která ji provázela životem, každý ho provázela nějaká jiná. Takže když řekneme, že to je rocková babička třeba, no tak jsou tam Floydy, je tam Simon Garfunkel. My jsme dělali takovou anketu, ptali jsme se dětí, jaká jsou přání jejich babičky. A ty odpovědi byly úžasné. To hodně většina dětí nevěděla, anebo si myslela úplný pitomosti. Takže jsme vždycky říkali, zeptejte se babičky, jak je její skutečný přání. A to bychom chtěli, aby trošku v těch divákách i dětských, i dospělých zůstalo, že starý lidi nejsou ti, kteří jsou tu o to, aby nám sloužili, ale jsou tu o toho, aby jednak užili ten život, a aby tu energii, ty svojí moudrosti, taky přinesli nám. Hra je plná vtipu, písní a moudel. Pobaví nejenom děti, ale celou rodinu, především babičky. Přijďte si vychutnat kouzelný příběh, který vás pohladí po duši.